Letecký průmysl tady není. To, jak já ho pamatuju, ten průmysl, kde bylo těch 38 000 lidí, tak co to je tohle? To je nic. Fabrika dělala 1 letadlo denně do letu. 360 letadel za rok letělo z fabriky a měla zákazníka. Že jo? Mně to přišlo hrozně líto, že se po té revoluci, že jsme byli zařazeni jako letecký průmysl do zbrojařských systémů. A tenkrát se nechtělo zbrojit. Ale co my jsme měli společného se zbrojením? My jsme opravovali a vyráběli letadla, které sloužily úplně všemu. Jestli někdy uvidíte Modrý svět, tak si na nás vzpomeňte, všechny interní záběry z letadla jsou naše. To znamená, co pilot je v kabině, tak to je to, co jsme my dělali.